Letošní rok už nám pomalu končí, jablíčka jsou zčesaná, ale než zemi pokryje první sníh, připravili jsme si pro vás zajímavou nabídku. V Petrohradě na pomezí Ústeckého, Karlovarského a Plzeňského kraje byl v roce 1991 postaven tento dům. Na zastavěné ploše 102 metrů čtverečních a se zahradou o výměře 637 metrů čtverečních čeká na nového majitele celopodsklapená cihlová stavba s dispozicí 3 pusy na složí a s možností půdní vestavby. Rozvody elektřiny jsou již v mědi a komín keramický. Interiéry domu si můžete upravit dle svých představ. Pokud se vám nemovitost zalíbila, přijďte na osobní prohlídku a příští úroda může být vaše.